Tak, děkuji, pane místopředsedo, vážená vládo, milé kolegyně, dámy a pánové, já jsem teda netušil, že takhle brzo přijdu na řadu, že těch přednostních práv tam bude tak málo, ale tím lépe, aspoň tady bude více poslanců, než by tady bylo třeba za hodinu nebo za dvě. Tak, vy víte, že já se snažím, abych naplnil to, o čem já často hovořím, a to je, že politik by měl být konzistentní ve svých postojích, návrzích, námětech. A tady v tomto bodě bych tedy si dovolil navázat na to, co vlastně proběhlo 3. května, kdy my jsme tady schválili tento vládní návrh, tedy ten sněmovní tisk 166, v prvním čtení. A když se na to podíváte a vzpomenete si na to, co se odehrálo 3. května, tak je to vlastně takové déjà vu ve vztahu k současné situaci. Když se podíváte na ten program, který jsme tehdy schválili, a naopak na ty návrhy, s kterými jsme přišli my jako opozice, tak je to v zásadě přeskopírák to, co se dneska tady celý den odehrává. Vy jste tehdy, a to ještě tenkrát nebyla ta situace s cenami energií a inflace a podobně, jako je tomu dnes. I přesto, vy jste rezignovali na řešení těch konkrétních témat a v programu jste právě navrhli tedy tento návrh, to znamená novela o pojistném, poté jste měli návrh o podporovaných zdrojích energie, ale to byla taková formální záležitost, EET, řešili jste střet zájmů, návrh na ukončení stavu pandemické pohotovosti, to se nakonec schválilo, a senátní návrh volebního zákona. Zatímco my jsme přišli s návrhy, a to tady říkám jenom z hlediska té konzistentnosti, a teďka se k tomu tady složitě vracíme. Už tenkrát, 3. května, jsme přišli s návrhy, jako je návrh zákona o dani z přidané hodnoty, kde jsme hovořili o těch věcech, o tom snížení, to je to, o čem mluvíme dodnes. Přišli jsme se zákonem o podporovaných zdrojích energie, to je to, co vy jste se rozhodli udělat až od 1. října. To všecko tady bylo navržené. Stejně tak, jako zákon o podmínkách obchodování s povolenkami na emise skleníkových plynů. To znamená v zásadě všechny věci, ke kterým stejně dřív nebo později dojde, tak to jsme tenkrát navrhli my, vy jste nám to neschválili, smetli jste nám to ze stolu a prosadili jste si na sílu to, co my vlastně teďka dokončujeme, ten proces. Tenkrát to byl začátek, to bylo to první čtení, 3. května. A já tady o tom hovořím proto, že už tehdy jsem říkal v zásadě to, co budu říkat nyní. Jenom to rozšířím o jeden aspekt nový. Už tehdy jsem říkal, že to těch 14 miliard korun méně pro zdravotní pojišťovny je vlastně pokračování zákona o státním rozpočtu. A vy jste kritizovali předchozí vlády za to, že se schválil státní rozpočet s parametrama, která nejdou naplnit v té chvíli, u kterých je potřeba třeba změnit zákon, mimo jiné. Sami jste udělali totéž. To znamená, vy jste v březnu schválili státní rozpočet s parametrem, který možná naplníte dnes, 26. možná zítra, nevím, nad ránem 27. srpna. Tak se chci zeptat, to je ta změna? Jak můžete počítat ve státním rozpočtu s těmi prostředky, když nevíte, kdy ten zákon schválíte? A jak se to posouvá, tak tam pak načítáte ty pozměňovací návrhy, aby to mělo skutečně těch 14 miliard parametrů. A kdybyste to nestihli do konce srpna a bylo by to schváleno v září, tak už vám těch 14 miliard tam fungovat nebude. To přece je úplně základní věc. A vy víte, že já jsem to o tom mluvil 3. května, mluvil jsem o tom opakovaně ve všech těch čteních. Protože to v zásadě pro mě, já nejsem zdravotník, takže tady to přenechám svým ctěným kolegům. Ale je to tohleto za mě pokračování v zásadě zákona a debaty o státním rozpočtu na tento rok. Už tehdy jsem říkal, že vy stejně ty parametry státního rozpočtu budete muset měnit. A také, že
přicházíte s novelou zákona o státním rozpočtu a ty změny tam přijdou. A já už jsem tenkrát říkal, že těch 14 miliard méně za státní pojištěnce v době, kdy zároveň jste škrtli 5,8 miliardy pro rezort zdravotnictví, takže dohromady minus 20 miliard, je v době, kdy je to po covidu a kdy ten covid se může vrátit, to se teďka ukazuje, že se to začíná nějakým způsobem naplňovat, je to po té, co je tady uprchlická krize a je potřeba počítat se 100 tisíci novými pacienty, když to takhle řeknu, s kterými se při tom prapůvodním návrhu samozřejmě nepočítalo. A pamatujete si, že to jsem řekl, že to vám nevyčítám, protože to je okolnost nová. Co se změnilo v mezidobí, je to, že všechny ty položky, které musí hradit i ty zdravotní instituce, tak se postupně zdražují díky inflaci. A to je ta změnová věc. A já jsem tenkrát vám tady vyjmenoval tyhle ty tři změnové věci, to má covid, nároky, které se týkají ukrajinských uprchlíků, které s tím souvisí, a to zdražování. A teď je tady nová, v tom mezidobí, nová okolnost, a to je ten extrémní nárůst cen energií. A vy zaručíte, že skutečně třeba nemocnice budou mít na konci roku na všechny své výdaje v souvislosti s platbou za energie, když je takový skokový nárůst. Ano, on na začátku, když jste s tím přišli jako s nějakou politickou vizí, tak tam tyhle ty věci nebyly. Ale ta situace se mění. Vy jste se sami do toho zamotali, že jste prostě schválili rozpočet s něčím, co jste neměli schválené tady ze zákona. To jest, vy jste počítali se 14 miliardama, které někde jinde musíte vzít a musíte kvůli tomu změnit ten zákon. Ale mezi tím nastaly ty změnové věci. A já jsem vám už tenkrát tady vyčítal, že vy na to vůbec neberete ohled. A teďka ta situace pokračuje. To znamená, že k těm třem parametrům je tady ten parametr nový. Extrémní nárůst cen energií. A vy i přesto tvrdošině chcete těch 14 miliard vzít, škrtnout a vlastně celé to zdravotnictví, a pak zase budeme po zimě děkovat všem zdravotníkům a podobně, když se ten covid vrátí, já doufám teda, že ne, tak je vrhneme do obrovské nejistoty. Tak já se ptám, a ptal jsem se už na to opakovaně ministra financí, on tady není, jestli tedy nehrozí to, na co jsem se ptal u zákona o státním rozpočtu, že totiž jak se ty věci mění, tak vy pak přijdete stejně s nějakým návrhem novely. Tak jestli tohle to za to stojí, že vy těch 14 miliard ve státním rozpočtu ušetříte, tady je vezmete, abyste je tam případně, když dojde na má slova a slova mých kolegů, abyste je tam zase složitě vraceli. Stejně tak konzistentně bych se rád zeptal, já jsem rád, že tady je ctěného pana ministra zdravotnictví, jaký je vlastně na to jeho názor. A vy víte, že jsem se na to ptal ve všech těch čteních, protože to mě zajímá. Mě zajímá názor odborného ministra, protože to se týká vlastně prostředků v jeho gesci, když bych to takhle řekl, byť to tady předkládá od začátku ministr financí. A to bych rád od pana ministra slyšel, protože tady sedí, jakým způsobem vlastně se s tímto výpadkem popasuje a má vlastně příležitost na mikrofon, případně občany v této věci uklidnit. Tady je limit 10 minut, tak ono už se mi to krátí a končí to. Já tedy znovu zopakuji to, že možná na začátku dobrý nápad, jak z vašeho úhlu pohledu, jak ušetřit peníze ve státním rozpočtu a naplnit politický slib z hlediska konceptu státního rozpočtu. Nicméně prostě v té době se změnilo tolik okolností, že by za mě zodpovědná vláda to měla přehodnotit a nestavět na tom, já bych skoro řekl, na té posvátné krávě
v momentě, kdy se tady změnila celá řada věcí, a vy to tak sami i říkáte, že ta situace je mimořádná, tak na tom nestavět, nelpět, protože pak vás to jednou dřív nebo později zdožene. Já vám děkuji za pozornost. A já vám děkuji za dodržení času, pane poslanče.